Ejeksen uvádí Krajní meze. Valerie 23. Tak, ukaž, jak si citlivý chlapík. Pozor. A bum. Tak, Franku, jak to vypadá? No, skvěle. A mohlo to být lepší, kdybych si dozvěděl, pro co to dělám. Nezlob se na mě, ale nemůžu to vyžvanit kvůli konkurenci. Ne, ty i všichni ostatní se dozvíte, k čemu ty části jsou, až v pravý čas. No tak počkat. Na popálně to není, to víme, je to moc neorganické, veď? Asi to bude nějaký senzor pro počítač, ale proč to má vypadat jako povrch těla? Pěkný, Franku, moc pěkný. Hele, ty teď zrovna nikoho nemáš, viď? Ne, proč? Protože v OTK nastoupila nová ženská. Musíš Charlie, nemám zájem. Ale je to přesně tvůj typ? Ano. Mm-hmm. A letí na takové ukecané paraplegiky se skrytými úmysly. Ne, to je právě to. Řekl jsem jí to a jí je to jedno. Ona to vzala. Jdi ty. Hele, jsem tvůj šéf, ne? Jo, říkali mi to. Tak ti nařizuju přestávku. Hned. No pojď, seznámím tě s ní. K čemu ta bezpečnostní opatření? Chráním si obchodní tajemství. Koukni, tamhle jde. Franku, představuji ti Valerii. Ahoj. Ahoj. Máš pravdu, je kouzelný. To má být vtip? Mhm. Já nerozumím. Vtip? O ne, to jen... Nevadí. Omluvila byste mě na chviličku. Ovšem, budu vedle. Hele, Charlie, co se s tebou stalo? Proč se mnou? Taková krásná ženská, ty po ní netoužíš sám? Ona... Nejsem ten správný typ. Typ? Jak to myslíš? Test prototypu. Ukážu ti. Franku, to je prototyp neorganické lidské společnice. Už se moc těším na to, až budu u vás. Máme hodně společného. Podle Charlieho máte rád operu. Já ji miluju. Ve městě hrají bohému. Půjdeme, ne? Ona je robot. Závada není na vašem přijímači. Nesnažte se srovnat obraz. Vysílání teď řídíme my. Nastavujeme obraz horizontálně i vertikálně. Můžeme vás zaplavit tisícem různých vysílacích kanálů nebo rozvinout jen jeden obraz do křišťálového jasu. A co víc, můžeme vám vytvořit vizi čehokoliv, co je schopna pojmout naše představivost. Příští hodinu budeme řídit všechno, co uvidíte a uslyšíte. Poznáte bázeň a mystérium dosahující z nejzasších hlubin vědomí až po krajní meze. Básníci tvrdí, že lidský život je především schopnost cítit a milovat. Na druhé straně vědci definují život činností proteinů a organických sloučenin uhlíku. Ale co se stane, když se tyto dvě filozofie střetnou? Franku, počkej, proč ses tak naštval? Já nepotřebuju robota, co mě bude dávat na vozích, nebo koupat, nebo krmit. To já přece vím, tak hele, zpomal, zastav! Kamarádíme spolu dlouho a já vím, že nic takového nepotřebuješ. Když to teda víš, tak k čemu ta šaškárna? Krucinál, napadlo mě, že by chlap z masa a kostí s vozíkem nebo bez něj měl u sebe rád tak krásnou ženskou. Umí vařit, uklízet, tak připust, kamaráde, že by se ti hodila. Charlie, ty mi jdeš fakt na nervy. To jsem podle tebe takovej ubožák, že potřebuju společnost robota. My raději říkáme neorganický člověk. Je v tom rozdíl? Rozdíl je v tom, že rozdíl nepoznáš. Já to poznám. Ne, nepoznáš. Vedení chce udržet ten projekt jako obchodní tajemství co nejdýl, ale potřebujeme, aby to někdo otestoval, než přejdeme na hromadnou výrobu a než navrhneme mužskou verzi. Dobrá, proč já? Vezmi si i ty. Pochop, že já nejsem ten typ, pro který je určena. Což je...
Byla navržena jako společnice pro muže pracujícího v nebezpečném prostředí nebo daleko od lidí. Ergo Charlie, ale to já přece nejsem. No, ten druhý typ by měl být... Invalidní kripl, který nesežene ženskou, ne, že jo? Ale fyzicky postižený muž, který potřebuje společnici, co má trochu trpělivosti s vozíkem a se vším ostatním. To, že postrádám dámskou společnost, to s vozíkem nemá co dělat. Měl jsem už několik známostí, Charlie. Ano, a všechny si zahnal svým chováním. Sakra, chlape, viděl jsi ji? Je to snová dívka! Vždyť je to stroj! Já chci něco lidsky křehkého. S lidskými city a se smyslem pro humor, to ze stroje nedostanu. Ale ano, dostaneš. Má to naprogramováno v modulu osobnosti. Plně konfuzní systém logických reakcí. Clive pracoval na tom čipu nejmín dvakrát tak dlouho, jako ty na té kůži! Ona má můj dermasynt? Teď už víš, na čem děláš. No tak, Franku, vezmi ji domů. Jeden týden. Jo? Je mi s tebe na blíči. A teď čtu rozpravu o metodě od Descartesa a už jsem u toho slavného citátu, myslím... Myslím, tady jsem. Ano, to je ono. A nezvedejte dlaně, jen je posouvejte po bradlech. Nezvedám je, mám je posazené pevně. Víte, to myslím, tady jsem slyšela snad milionkrát, ale pořád přemýšlím, co tím vlastně chce říct. Nejspíš je to asi ten nejjednodušší důkaz existence. Tedy zdá se mi, že mou existenci to aspoň dokazuje. Nevím, jak vaši nebo někoho jiného, ale moji to dokazuje. Ale věřte, já existuju taky. To doufám, jinak bych těch posledních 5 let ztrácela denně přinejmenším hodinu. Nemůžu uvěřit, že čtete Descartesa. Já bych vás spíš typoval tak na Danielu Steelovou. Pojďte, pomůžu vám. Ty, Rachel. Ano? Jaký je váš názor na návštěvy u pacientů mimo terapii? Víte, Franku, to nejde. Gas se zase vrátil. Zkusíme to ještě jednou. Promiňte. Zapomeňte na to. Franku, nechci na to zapomenout. Dychotí mi to. Nádherný, nádherný. Ahoj, Charlie. Ahoj. Našel jsi někoho na testování toho prototypu? Ještě ne. Málo zaměstnanců splňuje požadavky. Proč? No já... Tak jsem o tom přemýšlel. Jsem ochoten to zkusit, jestli budeš chtít. Pane Helmere, věřím, že chápete, že budeme od vás potřebovat velmi detailní evidenci všech vašich potřeb běžného dne ve vztahu k modelu Valerie 23. Samozřejmě za tuto zkušební dobu budete honorován. Bez problému. Takže každý den v 9 ráno budeme mít od vás zprávu. Dobře. Měl bych vědět, jak o to pečovat.
Musím to mazat nebo dělat úpravy. Jak jsem ti říkal posledně, neorganičtí lidé jsou stejní jako organičtí, pokud jde o tohle. Palivem Valerie 23 bude vaše jídlo. Jako u každého člověka. A olej z humanitní stravy je určen k rekultivaci všech mechanických částí. Takže ji nemusím dávat do sítě, aby se dobila. Kdyby s Valerie 23 zapojil do sítě, schořela by jako my. Tohle mějte prosím vás pořád u sebe. To je zařízení, které uvádí Valerie 23 do spánkového módu. Vypne ji bez vymazání paměti. Je to pro případ nouze. Zřejmě to nebudete nikdy potřebovat. Je naprogramovaná na spánkový režim v noci, když vy spíte. Jako organická žena. Ťuk, ťuk. Prosím? To je vtip. Ťuk, ťuk. A ty máš na to říct. Kdo je tam? Kdo je tam? Bu. Bu. Kdo? Proč bučíš? Musím si mít McPherzna, aby ti dal do paměti lepší vtipy. Já se jen snažím o konverzaci. Proč na mě nemluvíš? Já nevím. Připadá mi to jako ztráta času. Myš se nádobí, taky nevyprávím, co jsem dneska dělal. To, co jsi řekl, bylo zlé. Co? Myslíš tu myčku nádobí? Neříkej, že jsem se dotkl tvých citů. To si děláš legraci. Jsem upravená tak, že mám stejné pocity jako organická žena. Úžasné. To chutná jako nějaký silný roztok. Já se ti moc omlouvám. Nepochopil jsem, neuvědomil jsem si, že... Promiň mi to. Nevadí. Co to dělám? Co se stalo? Utěšuju stroj. Mrzí mě, že jsem zranil city pitomý mašiny. A v noci usnula úplně sama? Nedíval jsem se. Z jejího pokoje jsem nic neslyšel. Jak spolu vycházíte? Vycházíme? Já nevím. Asi tak, jak se dalo čekat. Vysvětlil bys to? Jste přátelé? O čem si povídáte? No tak moc. Si nepovídáme. Pokusil ses o konverzaci? To ne. Já vlastně nevím, co tomu říct. Pro začátek bys mohl o Valérii přestat mluvit jako o tom. Myslí na ní jako na člověka. Ráda bych vám připomněla, že primární funkcí Valerie 23 je být společnicí. Když v tom neuspěje, selže celý program. Mám-li být tedy upřímný, přiznám se vám, že za nedostatečnou komunikaci mám větší vinu já, než ona. Nemůžu se zbavit pocitu, že mluvím se strojem. Je to jako snažit se o rozhovor s vlastním autem. Já to dělám. Víte, Valerie byla ve všem naprogramována jako člověk. Projevuje všechny lidské city. Štěstí, smutek, žárlivost, lásku. Chceme jen, abys jí dal šanci. Dobré. To jsou nejlepší ravioli, jaké jsem kdy jedl. Uvařila jsem je sama. Jo? Vážně ti to chutná? Ano, hrozně moc. Mám dneska jiný účes. Líbí se ti? Ano, ano. Velice ti to sluší.
co ty šaty? Od té doby, co jsme se potkali, máš pořád tyhle. Tak promiň. Firma mi jiné nepořídila. Ne, tím se netráp. Ty v těch šatech vypadáš skvěle. Děkuju. Rachel? Ano? Narazila jste při svém filozofování na přijatelnou definici toho, co lze považovat za živé. Žertujete? To jsou vrcholné otázky filozofie, jako třeba existuje Bůh a osud nebo svobodná vůle. A co mají velcí duchové k této otázce? Mohl by být stroj živý? Druhá ruka. Nevím, jestli stroj lze považovat za živý, ale jeden profesor řekl něco, co si budu pamatovat. Subjekt možno definovat jako živý, když se bojí smrti. Proč jsi mi zachránila život? Proč se mě ptáš? Byl jsi někdy takhle zamilovaný? Kdy jsi? Před tou nehodou. Lásko moje. Smím se zeptat, co se stalo? Nechala mě. Nemohla se vyrovnat s vozíkem. Ne, myslela jsem tu nehodu. Aha. Co se stalo? No. Opil řidič. Přijel střed silnice a narazil do mě. To je hrozný. Já bych bez tebe zemřel. Co kdybychom se dívali na film? Jak chceš. Omlouvám se. Políbíš mě taky tak? Co? Políbíš mě taky tak? Já nevěděl, že bys mohla, že bych chtěla líbat se. Co je? Kam jdeš? Musím trochu na vzduch, víš? Už je ti dobře? Jo, je mi fajn. Promiň, že jsem tak utekl. Zvorala jsem něco? Ne, vůbec ne, to je moje chyba. Pořád jsem myslel na... Nevadí, to není nic důležitého. Na co? A na co jsi myslel? Pořád jsem myslel na tvé sliny. Přemýšlel jsem, z čeho jsou. Arty, víš, trochu to pokazilo náladu. To je jedno, je to fuk. Moje sliny jsou polykarbon a enzymy ve fyziologickém roztoku. Mají být velmi podobné vašim slinám, ale jsou bez bakterií. A pokud jde o rty, na těch je tvůj materiál Dermasynt. Udělal si je velmi jemné. Cítíš? O to šlo. Dělal jsem na tom.
Jsem naprosto funkční. Vážně? Ano. Úplně. Měj se hezky, drahý. Ty taky, dík. Já teď uklidím dům a uvařím tu nejlepší večeři, co mám v paměti. Ahoj. Vrať se mi brzy. Promiňte, jdu pozdě. Kolik jste jich už udělal? 3 sady po 15. Tak fajn. Přejdeme tedy k bradlům. Sundáte si brýle? Ne, je tu moc světla. No tak jdeme. Nemám rád, když mě pozoruje někdo, komu nevidím přes tmavé brýle do očí. Tak jo, fajn. Spokojen? Ježíš, co se stalo? Co se stalo? Pomáhala jsem jednomu pacientovi z bradel a pak jsem nalítla okem na nějakou tyč. Špatná koordinace, co? Rachel, zkuste to znova. Co se stalo? Říkám vám, narazila jsem okem na jednu tyč. A nebyla to gasová pěst? Jste snad Polda? Ne, potřebujete ho. Do toho vám nic není. Jak to, že mi do toho nic není? Člověk si musí dělat starosti o někoho, s kým je skoro denně. Jsme kamarádi, ne? Dík, jste milý. Dělal to přece i předtím, že jo? Proč ho nevykopnete? A i kdybych ho vykopla, jak poznám, že s někým jiným to bude lepší. Každý chlap, s kterým jsem se zapletla, byl zrovna jako on. Rachel, všichni chlapi nejsou takoví. Ne, jenom ti, co chodí se mnou. Franku, lásko. Jsi tu brzy. Jak jsi se měl, miláčku? Jo, dobře. Co se stalo? Nic. Jo, něco se stalo. Posadila by ses. Míš, já nechci, abys mi říkala miláčku. Ano? Nebo lásko. Ale tahle slova jsem si zvlášť vybrala. Myslela jsem, že po dnešní noci. Jo, tak koukni. Ještě k tomu. Ta příhoda v noci. To byla chyba. Nikdy jsem to neměl dopustit. Proč ne? Protože jsi stroj. Víš, já nechci zranit tvé konfuzně logické city. Ale kvůli těmhle věcem jsem si tě nepřivezl. Tak proč jsi mě vzal domů? No, abys mi tady pomohla vařit. Uklízet. Jenomže k tomu já určená nejsem. Mám být jako společnice, ne domácí spotřebič. Najdi si slovo společnice. Určitě se tam neříká vůbec nic o společném sexu. Takový společník je přítel, někdo, kdo s kým trávíš čas, někdo, s kým máš možnost si popovídat. To je všechno, co po mně chceš? Ano. Mám na sobě něco změnit? Třeba oblečení? Pochop, to s tím nesouvisí. Můj primární program je překonat i sebevětší překážku zdravého vztahu. Ale je na tobě, abys mi řekl, co bych měla změnit. Tady nejde o nějakou změnu, chápeš? Tak no, hej, hou, koukni, jde o tohle. Za 2 dny už test skončí. A pak tě musím vrátit do Innobotics. A tak si myslím, že bude pro nás lepší se na sebe nevázat. Já už jsem s tebou svázaná. Ta noc pro mě moc znamenala.
I když pro tebe asi ne. No tak v tom případě ti radím vymazat tu noc z pomocné paměti, nebo z hard disku, nebo co to v té hlavě vlastně máš. Protože se vracíme k tomu vztahu, který jsme měli včera odpoledne. Haló? Haló, je tam Frank? Kdo volá? Rachel Rouseová. Kdo je Rachel Rouseová? Moje rehabilitační sestra. Dík. Jo. Rachel? Ahoj, Franku. Co teď děláte? Jako teď? No nic. Jste v pořádku? To víte, že jo. Můžeme se sejít, ráda bych s vámi mluvila. No jistě, můžeme. Znáte ten nábřežní grill? Ahoj. Lenku. Vážně dobrý? No jo, jo, dobrý. Teď už je to dobrý. Já nevěděl, jestli mám být rád nebo mít starost. Oh, vykopla jsem gáze. Fajn, že jste zavolala. Trenku, nic mi do toho není, ale když jsem volala, tak to vzala nějaká žena. Jo. Jo, jo, Valerie. Ta u mě, ona teď u mě bydlí, je to kamarádka. Kamarádka? Jo. Nic víc? Nechodíme spolu, jestli se ptáte. Pak tedy, jak jste mě tehdy zval, tak platí ta nabídka pořád? No samozřejmě. Protože, no víte, třeba jste si to rozmyslel a teď to říkáte jenom tak. Ani náhodou. Rachel, s nikým nejsem tak rád jako s vámi. Ty někam jedeš? Jo. Říkal jsi, že dnes budeme spolu? No, říkal jsem možná. A kam jedeš? Chci si dnes užít trochu přírody. Dlouho jsem se tam nedostal. Vypadáš hezky. S kým jedeš? S přítelkyní. Myslela jsem, že já jsem přítelkyně. Můžu snad mít víc přátel. A mám tě. No víš, musím si ještě vyčistit zuby a jedu. Díky. Proč já nejedu? Nejsi pozvaná. Nemůžeš čekat, že pojedeš všude se mnou. Na co ta výstroj? Na co? Polezeme tu stěnu. Ty si děláš legraci. Jsi ve skvělé formě. Ty to vylezeš rukama. V poslední době jsem tě dost zanedbala. Musím tě přimět zkoušet nové věci. Jo. Jo, jako pět sklopek navíc, nebo pár dalších přechodů bradel. Ale jdi ty, ty to uděláš se zavřenýma očima. Je už čas na hrdinství a na zábavu. No skvěle, proč mě nevezmeš na vodní lyže za hurikánu? Říkal jsi mi, že jsi před tou nehodou rád lezl. Nevidím důvod, proč bys to neskusil. Nahoře nás čeká skvělý oběd a báječný výhled. Tak jo. A jestli se mi tam nahoře něco stane a já budu na vozíku do konce života, tak to bude tvoje vina. Není to krásné? Musím přiznat, že je. Dneska pro mě vertikální pohyb není těžší než horizontální. Beru to jako, že se ti to líbí. Strašně.
nádhera. Dík za ten zážitek. Není zač? Společnost taky není špatná. Vážně? Proč? Co se ti na mě líbí? Oh, promiň, zaháním tě do kouta. Ne, odpovím ti. Proč se mi líbíš? Líbí se mi, že čteš Descartes. Že jsi mě přiměla udělat něco, o čem jsem si myslel, že nejde. I když to ze mě vytřáslo duši. A díky tobě cítím, že zase žiju. A co já? To se asi nedá srovnat. Co tu děláš? Renku, kdo je to? Společnice, se kterou žije. On vám o mě neřekl? Renku. To se těžko vysvětluje. Tak řekni, žiješ s ní nebo ne? Já jenom dočasně, tedy ano. Nevěřím svým uším. Tak ty jsi mi lhal, když jsem se tě na ní ptala. Ne, Rachel, to není tak, jak myslíš. Víš, Valérie je... Nevím, jak ti to mám vysvětlit. Zkus to. Valérie je kdo? Valérie je robot. Já ti říkám teď pravdu, vždyť víš, pro jakou firmu pracuju. Nejsem tak hloupá. Teď tě dostanu dolů a potom pojedu domů. Dobrý nápad. Jeďte. Já ho dolů dostanu. Ne, Valérie, ty jeď domů. Proč? Proč jí dáváš přede mnou přednost? Protože ona není z gumy a hydrauliky. Je z masa a kostí. Vážně? Ukážu ti, k čemu je maso a kosti. Valérie, nechybít! Valérie! Přestaň! Pust mě! Valérie! Je to všechno moje vina. Co s ní teď udělají? Je právě na OTK. Budou ji rozebírat. Rozebírat? Mm-hmm. Není to škoda? Ne, musí od základu předělat nervovou síť mozku. Nový mozek nekooperuje se starým tělem. Nedala by se jenom přeprogramovat a vyloučit selhání? Vždyť rozebrat je jako ji zabít. Ona málem zabila Franku. Mohla zabít i tebe. Charlie, můžu ji vidět. Proč? Nevím přesně. Musím si něco srovnat v hlavě. Musím ji vidět. Je konec, Franku, zapomeň na to. Najdeme ti jiný projekt. To přece nejde, Charlie. Není to tak lehké. To ty jsi chtěl, abych se na ní díval jako na člověka. A teď mi sdělíš, že ji vlastně chceš zabít. Tak co mám podle tebe dělat? Dovol mi, abych ji navštívil. Franku. Charlie, mohl bys nás tu chvilku nechat? Buď opatrný. Kde jsem? Finobotics. Zlobíš se na mě? Jo, trochu. Ale přesto mě miluješ, viď? Jinak bys nepřišel. Musel jsem tě ještě jednou vidět. Oni mě zruší, viď? Bohužel ano. Tak proč jsi přišel? Protože si nejsem jist, jestli je to správné. Chceš je zarazit? Já nevím, proč jsem tady, Valérie. Ukázalo se, že jsi velmi nebezpečná. Ale taky se ukázalo, že jsi velmi lidská. Aspoň to vypadá, že jsi lidská. Valérie? Bojíš se? Čeho se mám bát? Smrti. Rozebrání. Proč bych se bála? Franku, polib mě. Ty se vážně vůbec nebojíš toho, že zemřeš? Bude to prázdnota. Proč bych se měla bát prázdnoty? No tak, Franku, polib mě. Chybí mi to. Franku, kam jdeš? Pracovat. Ale co ten polibek?
Nebojí se to umřít. Dobrou noc, Frank. Ahoj. Zítra. Co to děláš? Napadlo mě, že ti dlužím omluvu. Chceš jít dál? A pozval mě k sobě domů. To je, myslím, dobré znamení. Nedlužíš mi omluvu, nemohl jsi za to. Ale přiznávám, že to byl nejpodivnější den mého života. Jo, a nejpodivnější týden mého života. Chceš tu dát bundu? Rád. A pověz, vyrábějí se mužské roboty tak hezké jako ona? Jo, zrovna teď se na jednom pracuje, ale věř mi, nebudeš ho chtít. Slyšela jsi? To bylo nahoře. Jo, já tam zajdu. Počkej, radši tam snad nechoď. Zavoláme policii. Neblázni, Franku. To asi kočka něco převrhla, hned sem zpátky. Ruby, Čičí. Ruby. Nechtěla jsem vás polekat. Rachel? Rachel? Bude mě Frank milovat, když budu jako vy? Já myslím, že jste moc hezká. Mnohem krásnější, než jsem kdy byla já. Frank mě nechce. Chce vás. Víte proč? Proč? Protože mám pořád stejné šaty. Připomíná to, že jsem robot. Velikost 6. Ano. Vím to, protože mě projektovali na velikost 6. Proto mi to tak padne. Rachel! Chviličku. Musím jít teď. Naprogramovali mě k překonání všech překážek ve vztahu s Frankem. Promiňte. Vy jste překážka. Franku! Ticho. Ještě mě nesmí vidět. Já si ho vezmu sebou. Lituju, ale vy s námi nemůžete. Najde si jinou rehabilitační sestru. Tentokrát nějakého muže. Valerie, dost! Nech jim, Valerie! Mrzí mě to, ale nemůžu. Valerie, prosím tě! Valerie! Mám si mě přerazila záda. Miláčku. Bolí tě to? Nechtěla jsem tě ublížit.
Trenku. Bojím se umřít. Technický pokrok má lidem zajistit snadnější, pohodlnější život. Ale jakmile takové úsilí pronikne až do nejintimnějších částí našeho života, přijdeme o vlastní duši. V českém znění účinkovali Radovan Lukavský, Karel Heřvánek, Dana Černá, Jaroslava Pokorná, Jiří Kvasnička, Jaroslava Obermajerová, Jitka Sedláčková, Luděk Nešleha, Petr Křiváček, Tomáš Valík, Ivo Kubečka, Martin Pavlík, Jan Hihlík a další. Překlad Olga Pavlová. Zvuk Miloslav Přerost a Karel Jaroš. Produkce Daniel Kružberský. Dialogy a režie českého znění Jana Vaňková. Vyrobila Česká nezávislá televizní společnost Nova 1996.